granata. Tam jsou tři rakve. Ty skoupila taky rakev? Jo. A co v ní je pro boha? Písek. Manželou pochovali. Je slobodné, nový život. Teraz potrebujú... Jsou vtáky. ...nových partnerov. Sotva jsem prožbila manžela. To by byla radost, kdyby tě viděl takhle šťastnou. Mirku, pojď k nám. Mirku. Tati. A keďže majú temperament... Nebude to pre ne. Peníze sú. Ešte neviem, kde ale sú. Žiaden problém. Sicílska vdova, ktorej zavraždili manžela. Ona je šílená. Si riknúť sem na záleku. Ne, to ne. Čierne vdovy. Piatok o 21.50 na Wow.